Ahoj, děti! Probíráme stranu označenou I plný čtverec a pokračujeme druhým cvičením. Prohlížím si toto cvičení a říkám si: Tohle s těmi bublinami jste již dělali, že to zvládnete samostatně. Já si myslím. Tak prosím, nezapomeňte si přečíst zadání, přerušte video a celé cvičení vyřešte samostatně. Vraťte se. A porovnáme si řešení. Děkuji. Takže jste přečetli povídej a napiš. Tak, a povídali jste si, říkali jste, no, říkali jste, jak volá tento chlapec na tuto dívku, která se jmenuje Míla. Volá na ní mílo, čárka tady je, a na konci je vykřičník, výborně, tak zkontrolovaná první část, no a tady tato holčička volá na tuto dívku, která se jmenuje Emma a volá na ní Emo, tak čárky tady žádné nejsou, ale vykřičník na konci máte, Výborně, pokud ne, tak jste si ho tam dopsali. No a ještě taková malá kontrola, jestli to umíme pěkně přečíst. Čtěte. Míla. Mílo. Emma. Emo, výborně. Tak fajn, tak jste zvládli další cvičení na této stránce.